Dobrý den, dnes si ukážeme, jak nahrát fotografie z paměťové karty fotoaparátu do počítače. Pokud kartu zasuneme do čtečky paměťových karet notebooku nebo samostatné čtečky, objeví se nám okno s nabídkou možností. Vybereme si volbu Otevřít složku a zobrazit soubory. Všimněte si, že se otevře průzkumník Windows a v něm bude otevřená karta, která je často pojmenována podle fotoaparátu, ve kterém byla naformátována. Na kartě je systémová složka. Pokud tuto složku otevřeme, zobrazí se nám fotografie, které jsme nafotili. V tomto případě vidíte takzvané podrobnosti o každém snímku a pokud se podíváme, tak jsou to důležité informace o datumu, kdy byla fotografie vyfocena a o její velikosti. Ale bohužel nevíme, co na fotografii je. Pokud se chcete podívat na miniatury, změňte si nastavení zobrazení podrobností, například na velké ikony. A v tu chvíli vám počítač zobrazí ve ikonách obrázky, které jsme nafotili. Pro naše kopírování se ovšem hodí zobrazení podrobností. Po zobrazení podrobností si vybereme fotografie, které chceme skopírovat. V ideálním případě můžeme vybírat podle datumu, protože předpokládáme, že všechny fotografie stejného datumu se váží ke stejně nafocené akci. Vyberu si první fotografii a pokusím se najít podle datumu poslední fotografii. Za současného přidržení klávesy Shift si označím celý soubor fotografií, které byly vyfoceny 28. října. Nyní stisknu klávesu Ctrl+C, protože chci fotografie skopírovat do schránky Windows a fotografie vložím do nově vytvořené složky. V mém případě mám fotografie na svém disku ve složce Foto a půjdu do další složky Rodina. Ve složce Rodina jsou fotografie zaznamenány podle jednotlivých let. Otevřu si podsložku 2012 a ve složce 2012 vytvořím novou složku pro fotografie, které chci skopírovat. Nová složka je nabídka nahoře v panelu, anebo můžete využít rovněž pravé tlačítko myši. Novou složku je vhodné pojmenovat tak, aby se správně řadila, abyste ji vždycky našli a aby vám podle názvu napověděla, co na fotografiích je nafoceno. Doporučuji tento zápis. První začínám rok, pak je měsíc a nakonec je den, kdy fotografie byly nafoceny. Po podtržítku napíšu ještě, co na fotografiích je. Složku otevřu. Nejdříve musím potvrdit klávesou Enter ukončení psaní a dalším stisknutím Enteru je složka otevřená a do složky pomocí klávesy Ctrl+V nebo pravým tlačítkem myši vložím skopírované fotografie. A tím je přenos fotografií do počítače hotov.